Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na některé instagramové hoaxy nebo mýty. Jsou to jednoduše věci, které se tváří jako dobře míněné rady k tomu, jak vést váš Instagram, ale ve finále vás můžou spíš poškodit. Ještě předtím, než se na to ale vrhneme, vás poprosím, jako ostatně vždycky, o like tohodle videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Takže předem díky moc. Tak jdeme na to. Tohle je 5 hlavních instagramových hoaxů nebo mýtů, které vás brzdí. Mýtus číslo 1. Business profily mají menší dosah, dražší reklamu nebo jakoukoliv jinou nevýhodu oproti obyčejným uživatelským profilům. Tenhle mýtus jste už určitě někde slyšeli. Ačkoliv, pokud sledujete moje videa, máte Instagram pravděpodobně kvůli tomu, že podnikáte a tak svůj Instagram chcete používat k tomu, abyste lidem jednoduše prodávali nějaké produkty nebo služby, tak vás někdo z vašich známých třeba odrazoval od toho, abyste si svůj běžný instagramový účet proměnili na business účet. Pravděpodobně vám řekli něco v tom smyslu, že po vás Instagram bude neustále chtít peníze za reklamu, že vás bez reklamy nikam nepustí, to znamená, budete mít nižší dosah, pokud tu reklamu nebudete používat, že bude vaše příspěvky před lidmi schovávat nebo něco podobného. Tohle samozřejmě není pravda. Nedokážu uvěřit tomu, že to musím vysvětlovat, ale ano, tohle to rozhodně není pravda a tak se toho nemusíte bát a můžete si business profil založit. Není v zájmu Instagramu, což je platforma, která žije z reklamy inzerentů, to jste vy jakožto podnikatele, aby jakkoliv blokovala podnikatelskou činnost, to znamená omezovala nějakým způsobem business účty a tak dále a tak podobně. Podnikatelé jsou pro Instagram a Facebook partneři, kterým tato platforma nebo tyto platformy chtějí vycházet vstříc. Kdyby Instagram biznisové profily skutečně nějakým způsobem omezoval a tahle informace by tím pádem musela být jasně vidět v nějakém kódu a vyšla by tato informace nějakým způsobem najevo, byl by to pro Instagram jednoduše konec. Jediné, co se stane, když si proměníte běžný uživatelský profil v business profil na Instagramu, tak jediné, co se stane, je to, že konečně uvidíte třeba vaše analytiky, takže uvidíte, jaká vaše strategie skutečně funguje nebo nefunguje a naopak nebudete tápat ve tmě a budete z tohle rozhodnutí benefitovat. Zároveň získáte to nejdůležitější a to je schopnost spouštět na Instagramu placenou reklamu, což je něco, bez čeho se jako podnikatelé prostě neobejdete. Tvořit pouze kvalitní obsah už dneska bohužel nestačí. Proč? Protože spoustu lidí, kteří jsou stejně dobří nebo možná ještě lepší než vy, začalo tvořit před 5 lety, před 10 lety. A tím pádem, pokud se chcete nějakým způsobem dostat do povědomí zákazníků, chcete být vidět, tak reklamu budete prostě a jednoduše potřebovat. Proto se zbytečně kvůli nějakým mýtům nebo hoaxům neokrádejte o to nejdůležitější, čímž placená reklama rozhodně je. Je to totiž něco, co váš profil posune 5x, 10x víc než jakýkoliv tajný marketingový tip nebo trik. Mýtus číslo 2 je, že Instagram záměrně poškozuje dosah vašich příspěvků proto, abyste si zaplatili placenou reklamu. Tohle opět není pravda. Samozřejmě, kdyby zase vyšlo najevo to, že Instagram se vás pokouší nějakou lstí přimět k tomu, abyste platili za reklamu, byl by to pro firmu jednoduše konec. Někdo z vás na Instagramu mi psal, a už jsem tuhle historku párkrát slyšela, následující věc. A to je, že si na Instagramu zaplatil reklamu v době, kdy měl na všech příspěvcích velký organický dosah a všechno bylo v pořádku. Potom si zaplatil tu reklamu, tam samozřejmě byly nějaké výsledky vyšší, protože tam byla ta placená propagace, jenomže potom, co si ten člověk jednou zaplatil placenou reklamu, tak všechny další organické, to znamená neplacené příspěvky, měly nižší nebo horší výsledky než ty neplacené příspěvky předtím, než ta reklama byla spuštěna. Nevím, jestli to vysvětluji správně a dává to smysl. Každopádně teorie za tímhle s tím byla taková, že Instagram patrně čeká na to, až si někdo zaplatí placenou reklamu a ve chvíli, kdy zjistí, že máme peníze na to, aby jsme si tu placenou reklamu zaplatili, tak nám sníží umělé dosahy u všech následujících neplacených příspěvků, aby nás vlastně donutil k tomu, aby jsme si tu reklamu neustále platili znovu a znovu. Takže vlastně v téhle teorii by bylo lepší a logičtější za tu reklamu raději nikdy neplatit, protože když si za ní nikdy nezaplatím, nikdy neklesne ten organický dosah u těch následujících nových příspěvků. To je samozřejmě fikce, ale pojďme si říct, pokud je tato historka pravdivá, co se mohlo zřejmě stát.
Pokud máte na vašem profilu, dejme tomu, 100 sledujících a 80 z těchto sledujících dá vašemu příspěvku like, takže máte 80 lajků na příspěvku, je tohle pro Instagram silný signál toho, že je váš obsah dobrý a že ho může nějakým způsobem šířit dál. To znamená, že mu má propůjčit nějaký větší organický dosah. Jakmile si zaplatíte placenou reklamu, tak váš příspěvek najednou nevidí 100 lidí, ale 1000 lidí. Ale like vám dá třeba, dejme tomu, jenom 200 lidí. Znamená to sice, že jste získali více lajků. Na tomhle svém placeném příspěvku máte 200 lajků a na běžném příspěvku máte jenom 80. Nicméně místo 80% zapojení uživatelů, že jo, 80%, protože vás sledovalo 100 lidí a na ten příspěvek zareagovalo 80, 80 mu dalo like, což dává těch 80%, tak teďka máte zapojení uživatelů jenom 20%, protože zareagovalo jenom 200 lidí ze stovky. Takže se vám dramaticky vlastně to zapojení uživatelů tady kleslo dolů. Proč reagovalo méně než 80% lidí nyní? No samozřejmě je to kvůli tomu, že mezi těmi 100 sledujícími máte blízké přátelé, maminku, nějaké fanoušky, kteří vás třeba sledují už nějakou delší dobu a mají k vám teda takový vztah, že vám lajknou úplně cokoliv na ten Instagram přidáte. No a logicky ty cizí lidi, kteří uvidí vaši reklamu poprvé nebo nikdy se s vámi v životě předtím nesetkali, tak je mnohem menší šance, i kdybyste se jim přesně trefili do zájmu, přesně byste se trefili na cílovku, přesně byste tu reklamu nastavili a zacílili, což taky předpokládám, že se třeba nemuselo stát, mohli jste tu reklamu a pravděpodobně svoji první, druhou, třetí reklamu zacílíte špatně, tak i přesto, kdybyste ji zacílili úplně perfektně, tak logicky z 1000 cizích lidí zareaguje maximálně těch 200, nebude to prostě komplet nebo těch 80%. Jak říkám, faktorů může být několik. Co je ale důležitý, je to, že z 80% zapojení uživatelů jste teďka klesli dočasně na 20% zapojení. To může pro Instagram znamenat, protože Instagram samozřejmě nemůže objektivně posuzovat váš obsah, jenom sleduje tyhle ty čísla, tak to pro něj může znamenat, že se váš obsah zhoršil, že už o něj není takový zájem. No a tím pádem zhorší ten organický dosah krátkodobě i nějakým dalším příspěvkům. Situace je teda reálně jenom taková, že se vám snížilo procento zapojení uživatelů u předchozího příspěvku a proto teďka Instagram snížil krátkodobě váš organický dosah u dalšího příspěvku, aby mohl posoudit, jestli to byla krátkodobá záležitost, jestli se to stane ještě jednou a tak dále a tak podobně. Ale vy si ve finále myslíte to, že vlastně Instagram vás záměrně penalizuje za to, že jste u toho dalšího příspěvku nepoužili placenou reklamu a to samozřejmě není pravda. Možná si říkáte, no joká, jo, ale tak to je vlastně úplně jedno, jestli mi ten Instagram snižuje ten dosah kvůli tomu, že se mě snaží penalizovat za to, že nepoužívám placenou reklamu, a nebo jestli to dělá z toho důvodu, že mi kleslo tohle z toho zapojení uživatelů, o kterém mluvíš. Každopádně výsledek je tak, že mi klesne organický dosah u dalších příspěvků. Znamená to teda pro mě asi logicky to, že je lepší tu reklamu nepoužívat, ne? Ne, a vysvětlím proč. Je to úplně jednoduchý. Pokud máme tuhle tu osobu, která má 80 lajků na fotce a 100 sledujících, to znamená má vždycky 80% zapojení uživatelů, ale nepoužívá placenou reklamu, co se s touto osobou stane za rok? No, pravděpodobně vůbec nic. Pokud tato osoba nepracuje s placenou reklamou, nemá nějaký jiný organický zdroj toho, kde může získávat nové sledující a tak dále, tak protože víme, že dosah na sociálních sítích je obecně 2%, to znamená, nemůžu prakticky už získat moc nové sledující jenom tím, že přidávám kvalitní obsah, tak tahle osoba bude mít za rok, nevím, 100 sledujících, možná 120 sledujících, když bude mít štěstí, tak třeba i 200. Nicméně budou to stále ty samý lidé a pravděpodobně teda tam nebudou ani žádní noví zákazníci. No a tato osoba, pokud předpokládáme, že je to podnikatel nebo podnikatelka, tak na Instagram chodí kvůli tomu, aby nové zákazníky získala. Takže je to v podstatě rok promarněný. Nicméně osoba B, která taky třeba na začátku měla jenom nějakých 100 lidí na profilu a 80 lajků, to znamená 80% zapojení uživatelů u každé fotky, tak se teďka rozhodla investovat odvážně do placené reklamy. Co následuje nebo co se stane dál je to, že samozřejmě této osobě může na některých příspěvcích klesnout ten dosah, že jo, který ale nám stejně v dnešní době už téměř k ničemu na Instagramu není. Nicméně za ten rok, který potom nastane, tak místo těch 100 sledujících jako osoba A bude mít teďka osoba B 5000 sledujících. No a na každém příspěvku už nebude mít jenom těch 80 lajků, ale bude tam mít třeba 180 lajků.
opravdu chcete mít takhle malinký rybníček spokojených sledujících, ale nikam se neposouvat? Nebo chcete radši udělat nějaký odvážný krok, který vás možná bude stát krátkodobě organický dosah ve formě nějakých 20% nebo něco takového, ale zároveň se někam posunout za rok, za dva a mít nějakou dlouhodobou vizi toho, kam směřujete, nějakou vizi dlouhodobého růstu, která se prostě nenaplní, když nebudete s tou placenou reklamou pracovat? To je samozřejmě řečnická otázka. Je mi jasné, že vy se rozhodně posouvat chcete. Za mě je vždycky důležitá ta strategie, kvůli které rostete. Nezajímá mě to, jak se vede můj dnešní nebo zítřejší příspěvek. Zajímá mě to, jak si můj příspěvek nebo můj celý profil bude vést za 12 měsíců od tohohle momentu. Zkuste se na to podívat stejně a uvidíte, že vás brzo nějaké Instagramové hacky přestanou rychle zajímat. Mýtus číslo 3 je lepší používat méně hashtagů než doporučených 30. Tenhle mýtus jste možná slyšeli v kontextu toho, že vám někdo řekl třeba, že pokud použijete 5 hashtagů, 7 hashtagů, 8 hashtagů nebo nějaký počet hashtagů a více, budete pro Instagram bráni jako spam, nebo třeba v případě, kdy se vaše hashtagy často opakují, to znamená přidáváte ten stejný set hashtagů pod každý váš příspěvek a že tím pádem vás Instagram bude brát jako spam a nebudete mít zase nějaký organický dosah, nebo prostě vás nějakým jiným způsobem bude Instagram penalizovat. To je taky totální, ničím nepodložený nesmysl. Pokud vám Instagram říká, tady je 30 hashtagů, těhle všech 30 míst můžete použít a vy přitom víte, že každý hashtag vás zobrazí v nějaké jiné skupině dalších obrázků, to znamená, ukáže váš profil nebo váš příspěvek nějaké další a další cílovce v 30 různých kategoriích, tak pak nevidím žádný logický důvod, proč nepoužít všech 30. Hashtagy v dnešní době stejně nejsou obecně nějaká vhodná strategie nebo hlavní strategie k růstu, ale stejně. Pokud Instagram říká, že jich můžete použít 30, není důvod jich používat méně. Bonusový hoax pro tuto kategorii je taky to, že když přidáte tyhle hashtagy do prvního komentáře pod příspěvkem místo do toho příspěvku, anebo naopak, občas lidi říkají tenhle hoax i opačně, tak, že se vám taky sníží dosah, nebo ty hashtagy nebudou fungovat a tak dále a tak podobně. To je taky samozřejmě nesmysl, je úplně jedno, jestli hashtagy přidáte přímo do příspěvku, nebo jestli je přidáte do prvního komentáře pod příspěvkem. Ale nezkoušejte to, když přidáte 30 různých hashtagů do příspěvku a potom 30 jiných hashtagů do komentáře, nebudete mít dosah 60 hashtagů. Takhle to bohužel nefunguje. Mýtus číslo 4 je, že komentáře musí mít alespoň 3 slova, aby se počítali do engagementu. Nebo občas lidi říkají to, že komentáře nemůžou být jenom smajlík třeba, aby se do toho celkového engagementu počítali. Tohle je samozřejmě taky nesmysl. Asi s tím přišly nějaké paranoidní influencerky, které si navzájem psaly do takzvaných engagement pods. Engagement pod byla taková růstová strategie, která byla relevantní před pár lety a někteří lidé ji ale používají dodnes. Je to v podstatě to, že se nějaké influencerky, které mají, nebo influenceři, kteří mají podobný počet sledujících, sejdou v nějaké skupině a kdykoliv jeden z nich přidá nějaký obrázek, nějakou fotku na Instagram, tak ty ostatní přiběhnou a začnou mu ten příspěvek nějakým způsobem komentovat, dají tam lajky, komentáře, sdílení a nějaký tenhle ty engagementy a díky tomu, že tohle to udělají a mají velký počet sledujících nebo podobný počet sledujících, tak Instagram ten příspěvek trošku boostne, dá mu větší dosah, protože tam komentují nějací relevantní lidé a díky tomu ten příspěvek uvidí více nových potenciálních sledujících a tak profil tohohle z toho uživatele rychleji roste. Tyhle influencerky nebo samozřejmě i influenceři pravděpodobně začaly být po nějaké době paranoidní, když třeba jim tahle strategie už nepřinášela tak velké výsledky a řekli si, aha, to musí být třeba tím, že mi Marcela nechala jenom smajlík, nebo že mi tam nechala jenom fakt ti to sluší kotě a nenechala tam něco dalšího a tak dále. Ale v podstatě to byl pravděpodobně jenom nějaký tenhle jejich dojem, tahle ta domněnka, je to vlastně i jenom moje teorie, že to takhle třeba proběhlo, možná to proběhlo úplně jinak. Každopádně důležité je to, že to není pravda. Jakýkoliv komentář se počítá jako engagement, i když je to jenom smajlík, nebo jedno slovo, nebo cokoliv takového. A ano, do engagementu se počítají také negativní komentáře, které někdo nechá pod vašimi příspěvky. Takže bych tuto příležitost ráda využila k tomu, abych poděkovala všem lidem, kteří nechávají negativní komentáře na mém Instagramu. Například ty komentáře, které se týkají mého ošklivého obočí. Právě díky vám mají moje příspěvky větší organický dosah. Takže děkuju. Ale legrace stranou. Teďka bych chtěla udělat takovou malou odbočku nebo možná předat takovou malou radu, která se těchto z těch typů, triků, hoaxů, mýtů a podobných věcí na Instagramu týká.
Možná to bude znít trošku drsně, ale pokud se váš příspěvek nevede z nějakého důvodu dobře, tak dřív, než to začnete vinit algoritmus nebo Instagram, jakožto nějakou korporaci, nebo nějaký poslední tip nebo trik a vychytávku, tak se nejdříve podívejte na sebe, na svou tvorbu a na to, jestli je skutečně ten příspěvek objektivně dobrý nebo ne. Taky se podívejte na svou strategii. Víte, co děláte, nebo přidáváte náhodné příspěvky párkrát do týdne, nebo nedej bože třeba jenom jednou za 14 dní a jsou to jenom příspěvky ve formě třeba fotky vašeho produktu na bílém pozadí a nějaký nápis jako jste bohyně, nebo to máme dneska krásně a tak dále. Teprve až potom, co zjistíte, že ano, můj příspěvek je skutečně dobrý, skutečně kvalitní, obsahuje nějaký příběh nebo nějaký zajímavý sdělení, člověka vzdělává, pomáhá mu, poskytuje něco mým konzumentům nebo mým potenciálním zákazníkům, klientům, co moje konkurence neposkytuje, tak až teprve potom, co zjistíte, že ano, můj příspěvek všechny tyhle věci splňuje a stejně nemá nějaký dosah, stejně to nefunguje, stejně mi nerostou sledující, i když pracujete s placenými reklamou, tak až v tomto momentě je třeba se třeba podívat na to, jestli nebyla nějaká změna v algoritmu nebo něco takového. Ale v absolutní nebo ve velké většině případů je to tak, že je na vině to, že ten obsah samotný není kvalitní nebo že není kvalitní reklama nebo dokonce to, že s ní vůbec nepracujete. Jenom velmi, velmi málo kdy existuje nějaký tip nebo trik nebo přesně některý z těchto hoaxů, mýtů, které vám tady říkám a pokouším se je tady rozbít v podstatě a vysvětlit vám, že takhle to prostě nefunguje, ale právě to je jenom důkazem, bych řekla, toho, že nějaké zkratky skutečně nefungují. Je to jenom o tom dělat dobrý, kvalitní obsah, který vaše sledující baví, kultivuje je vlastně v to, aby se stali vašimi zákazníky nebo vašimi klienty a jednoduše to, že pracujete s nějakou placenou reklamou, takže je ten váš profil také vidět. Cokoliv ostatního, nějaký algoritmus nebo nějaký nevypočitatelný typy a triky a počty hashtagů a nějaký zkratky skutečně ve většině případů nefungují. A je to tak dobře, protože díky tomu může zvítězit člověk, který skutečně na sobě pracuje a který skutečně poskytuje svým zákazníkům nebo potenciálním zákazníkům tu nejlepší službu a ten nejlepší servis, i co se toho obsahu týče. Tím se dostáváme k poslednímu mýtu a to je mýtus číslo 5. Abyste na Instagramu uspěli, budete muset přidávat příspěvky každý den. To je celé znění toho mýtu, ne nějaká rada, kterou vám tady udílím. Tohle je můj úplně nejoblíbenější mýtus, protože přesně vím, z jakého důvodu vznikl a přijde mi hrozně legrační, že ho lidi neustále opakují dodnes. V podstatě je to tak, že úplně na začátku, když Instagram vznikl jako každá nová organická platforma, tak měl úplně skvělý organický dosah. Nebylo tam prostě jednoduše ještě přelidněno, nebyly tam téměř žádní podnikatelé a tak dále. To znamená, stačilo přidávat dobrý obsah na vaše sociální sítě nebo v podstatě i průměrný obsah a okamžitě jste měli potenciální zákazníky, sledující a dokonce prodeje. Nicméně to fungovalo právě přesně tak, že jste přidali teda jeden příspěvek, i když to bylo rozmazaný guláš nebo svíčková, dostali jste okamžitě třeba 20 lajků a 5 nových sledujících. No takže logicky v téhle té době, kdy jste věděli, že z každého příspěvku dostanete průměrně 20 lajků a 5 nových sledujících, tak když přidáte třeba 5 příspěvků denně, tak budete mít co? No 100 lajků a 25 sledujících, kdyby samozřejmě to nějakým způsobem tím, jak vám ty sledující přibývají, kdyby to nerostlo, což samozřejmě by rostlo ještě více, takže ten výsledek by byl reálně takový, že byste měli třeba, nevím, 110, 120 lajků a těch sledujících ne 25, ale třeba 35. Každopádně z toho příkladu asi chápete to, jak ta platforma fungovala dříve. To znamená, čím více příspěvků jste přidali, tím více lajků, komentářů a tak dále a hlavně sledujících jste získali. Tím větší pozornost byla vlastně na tom vašem profilu. Nicméně dneska, jak už jsem říkala, myslím v tomhle tom videu, je ten organický dosah pod 2%. A to reálně znamená, že když přidáte příspěvek na úplně nový profil nebo na profil, který sleduje jenom třeba 500 lidí, tak budete rádi, když ten příspěvek uvidíte vaši sledující nebo jejich polovina, že ten příspěvek lajkne vaše maminka nebo babička, natož, aby nějaký nový zákazníci, nový sledující, nový konzumenti prostě na ten váš profil nebo na ten váš příspěvek narazili jen tak a okamžitě se jenom na základě toho příspěvku, který ještě bude třeba průměrný, stali vaším zákazníkem nebo minimálně vaším sledujícím.
Tím pádem, tahle ta strategie v podstatě toho přidávat co nejvíc příspěvků, to znamená příspěvek každý den nebo každý druhý den, nebo v některých případech i přidávat přesně příspěvek pětkrát denně, tak byla relevantní ve chvíli, kdy to nahrávalo tomu organickému dosahu. Přidám 5 příspěvků a můj výsledek se pětinásobně znásobí prostě. Nicméně v té dnešní době, kdy ten organický dosah v podstatě má takový vliv na ty příspěvky, že když vlastně přidám příspěvek a dostanu na něj nulu, jo, nula lidí mi ji lajkne nebo nula lidí ten příspěvek lajkne, tak když ten příspěvek přidám 5krát nebo přidám 5 příspěvků v jeden den, tak budu mít 0,0,0. A jak víme, násobit nulou prostě nelze. Takže tahle strategie z toho novodobého hlediska, z toho, jak ten Instagram funguje dneska, vůbec, ale vůbec nedává smysl. Jenomže vzhledem k tomu, že samozřejmě to, co v Americe jako funguje teďka, my zjistíme až za půl roku, nebo za rok, nebo za nějakou delší dobu, tak i tahle ta stará, nerelevantní rada je něco, co fungovalo před pár lety a čeští marketéři to teďka teprve jako převzali a všude to jako hlásají, nebo je to furt na některých blogových stránkách a tak dále. A je to vlastně jedna z věcí, kterou musím i já na svém coachingu vyvracet klientům, protože přidávat tolik příspěvků za týden nebo dokonce za den je skutečně v dnešní době ztráta času a není to vůbec ničím opodstatněné, není to žádná strategie, je to skutečně jenom plýtvání vaším časem. Pokud chcete více sledujících a více potenciálních zákazníků, přidávat obsah, ať je jakkoliv kvalitní a ať je v jakékoliv kvantitě, prostě a jednoduše nestačí. Budete si muset vypomoct placenou reklamou. Ačkoliv to, kolikrát přidáte ten příspěvek, ovlivňuje nějakou vazbu, kterou máte s tím potenciálním zákazníkem. To znamená, když se s nějakým obchodníkem setkám jednou týdně, tak samozřejmě je to menší budování toho vztahu, než když se s ním setkám třeba 3krát týdně. Potom už ho mám neustále vlastně na mysli, neustále na ty jeho produkty myslím, nebo myslím na to, jestli bych si od něj nějakou službu třeba koupila. Takže ano, to, jak často přidáváme nějaký příspěvek, ta frekvence ovlivňuje třeba ten náš vztah se zákazníkem, ale neovlivňuje to, kolik sledujících nebo zákazníků získáme. Co tedy ale teďka dělat, když už víte, že většina těchhle z těch typů, triků a zkratek prostě a jednoduše nefunguje? Vykašlete se na zkratky a soustřeďte se na věci, které vás skutečně posunou. Jako jsou například 4 pilíře marketingu na sociálních sítích, na které odkážu někde tady nahoře, protože jsem na ně už udělala video a taky dole v popisku tohohle videa. Vybudujte si skutečně pevné základy, kvůli kterým za vámi zákazníci budou chodit i za 5 let od tohohle z toho momentu. Je to něco, co nevybudujete, ale za 5 minut. A je to tak správně. Chcete se naučit, jak na to? Vše, co vím, vám povím na svém 4týdenním soukromém coachingu. Právě nabírám klienty na období podzim 2021. Do té doby mám bohužel plno. Pokud se chcete zapsat na čekací listinu nebo jenom chcete o coachingu více informací, napište mi na můj Instagram. Ten najdete pod adresou www.instagram.com/jaknareklamuasítě nebo když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa. Pokud se vám tohle z toho video líbilo, poprosím vás taky o like, o komentář, třeba o tom, o čem by mělo být video příští a hlavně o odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!